Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa z hry World of Tanks. Je to onlineová hra od wargaming.net a dneska jsem tady s kamarádem Jirkou. Čau. Čau. Tak a budeme dávat prostě jezdit chatu. Oba dva máme stejný tank, těžký 8. tier a jdem na to. Do chatu na YouTube mi pište, co bych mohl natáčet za hry, nějaký nápady, jestli máte. Jestli chcete, abych natáčel víc videí s Jirkou, tak taky pište do komentu. Jo, Jirko? Jo, přesně tak. Tak. Mapa bažina, no. Tak s 8 těžkýma, tak bychom mohli jet asi doprava. Určitě no, společně to. Akorát ty AMX nám budou dělat trochu problémy. No jo, počkej, já si musím trochu zvednout zvuk, protože tam nemám vůbec žádný zvuk. Tak, dobré. Jsi tam? Jo, jsem. Dobrý, tak můžeme jet. Ještě ti to načítá? Jo, ještě jo. Tak já jsem tam jenom dojedu. Jinak jsme mezi 9kovýma tírama. Sakra, neutravíte. No jak jsme čekali na tu bažinu, tam na tu pravou stranu se nahrnuly ty AMX 50-120. Ty středáci, no. Už jdeš nebo ještě ne? Ještě ne, bohužel, protože... Možná pomalý nejdeme, ne, ty vole. Ne, mě to z začátku vytuje, jak jsem počítal, že jsem vždycky takhle uděláš, jo. Prostě kecám přes Skype. Já taky to nemám nějak moc dobrý, jak natáčím ještě ty vole, jak jsem se seká. No, dobrý, už jsem tu. Ty vole, se seká jak hovado, vole. Jinak nebudu natáčet jenom let's play z her, ale budu natáčet i challenge se spolužákem. Kamera. Dobré. Už jsem dostal... Tak jo, už ti tam jdu na pomoc. Jo. Už jsem dostal damage. Tak se zkusíme to někam schovat. Teďka na to vyjede tam ten hajzlik malej. Tak nic. Tam je 50-120. Ten dostává, ty vole. Ježiš, to je pošutný pršink. Jsi dobrý bude, kámo. Aspoň mi udělal krytí. No, ne, asi. I teďka tady... Zkus to vzít... nikdo nás vůbec nekryje. No právě, no. Já měl ta 49 tam... Zase jsem dostal, zase do ty věže. No. To je svině, ty vole. Zezadu ještě. Taky dobrý. Bych si dostal 16, on celkem rychle přebíjí, takže... se schovám tady někam. Ty vole. To bych chtěl, abyste tam tu jednu stranu vyrašovali, jenže jsou ty 9, no to. Právě, že ty AMXka, že jo. To je od držku. A jako zkusím mu dát ale počkej. Netrefil jsem ho. Já už si na jednu jedu. Tamhle ještě mám 54. Jo, dobrý, jedna je dole, tak zkusím vědět na to další. Sakra, jsme to zobrazoval nějaké blbosti. Tu 50-120 by bylo dobrý sundat teďka. Počkat, já bych chtěl měl pomoct, já když vyjedl, dostanu určitě ráno. To bylo někde schovaní ještě za kempení vzadu. A zkusím to, no radši ne. Až radši vyjede sám.
No sakra, zase svítím. 54. Už jedu na pomoc. Už tam jedou 2. Máš nějaký damage už? Jo. Jsi 600. Jo, ještě ne. Akorát jsem dostal damage. Ty, jsi svině. Zatím se daří, no. Už to by to tady chtěl, aby někdo jel. Jo, počkej, už jedem. Tam vyrešujem, normálně to bychom měli rozstřelit. Možná tady to naši osmičku jsem tady, protože je na ránu. Ale by to měl být problém. Zkusím tady tu 49 trochu. Typy. Bacha, míří na tebe. 120. Jo. Co nepovedl, co? Periskop. No, bohužel, 4, opra. Pohodě. Tam toho sráče sundat. Čo jenom věž, ani nevidím teďka. Dobře, ty jel. Je po něm. To jsme to docela dobře rozkusili. Tady jo, no. Lala. Nebo ještě jedno na pomoc, Jirko. Pohodě, já to tady za ním zvládám. No, moc ne. Tady historika má nechce vyjet, já bych ho trefil. Já jdu do ní, počkej. Což na ráno, kámo. Dobrý. Jsem, no. No, jaký máš nějaký damage aspoň? Tak asi tak 2000. No, já jsem teďka nebyl tady, já jsem měl, víš co, měl jsem jenom R-ko, jako víš co, že to jede samo a vystřihnu. Ale Pershing, a z boku jsem ale řiti. Au. Tyhle, já už mám všechno postižený, pás. Jak dlouho přebíjí. Tyhle, hořím, ty krávo. Do řiti. Kámo tě podpálil, jo. Jo, já jsem se stihl uhasit, ale mě ještě zbychy při 4 HPčka, já jsem se uhasil a mě to podpálilo ještě. Ježiši. 4, ale. Krásná, vyhraná bitva. No ty vole, poslední tank, ten blbej Pershing. A mě jsem dál, vole. To půjde na to, bitva tohle. Není. Ježiši, ty vole, tady mám 20 000. No ty vole, úplně jsem dole. No, nic moc, no. Pro mě teda. Jsem 11 000 minusů. To tak jo. Mhm. To já, kámo, 43 táců zarobil, 1000 zkušeností, já to nemám ani dvojnásobek. A 11 000 jsem vydělal. Tak co, berem něco dalšího? Co chceš? Něco vem? Máš 9? Máš 9 už? 9 nemám, mám 8 maximálně. A, tak něco tam dej, já vezmu teďka lovitele, již tak vezmu. 8, jo. Jo, prémiová 8. Něco tam Teď dej. vezmu zase tu KV4. Jo, klidně. Jestli Ne, si líbí počkej. jezdit. Dáme dvojčátka, tak vezmu KV4. Sice už mám STčko koupený, ale jinak dobrý. Jsi ještě nějakých, potřebuji ještě 100 000 expů a už mám taky. Tak teď máme mapa Perlová řeka, celkem dobrá mapa. Koukám zase opět mezi 9. 9, ano. Do první 5 jsme se vešli. Jo, pohoda. Ještě nemáme tak hrozný. Jedem přes ten úsek nebo jedem středem? Já bych to vzal tím předem, jak přede mnou, víš co? Tady do té uličky, tady někam, tady. Tam je taková ulička, tam prostě jsou těžáci. Když tam potkáme tu 75, to bychom měli rozstřílet. To veze no, to... problém kohokoliv rozstřílet. No, to veze to nebude problém, akorát ta Artina, no. Ale nemají, ještě jsou tady jen 2 9. No, přesně. A ještě na to do mapu máme TDčko, VTčko, to je celkem dobrý. Jo, taky už na něho jedu, už mám 5. Zjistíš, až ho budu vědět, zase budu úplně všechny srát. Ty vole. Teď víš, jak jsem s tím já jezdil, ne? Jo. Na tom starém určitě, no. No přesně tak. Jinak, když budete někdo chtít se mnou chatu, tak není problém mi napsat na YouTube nebo na tankách, teď už víte, jak se jmenuji. Když mě to vidíte online, není problém mi napsat, jestli chcete chatu, klidně můžeme dát a natočit z toho něco. Jo, Jirko. Přesně tak, i se mnou. Není problém po večerech, vždycky jsem online. Já taky takhle večer jsem vždycky online.
Vidím, že tady jdeme krásně jenom my dva. No. Potom by se mohli dát výsvěkovku, nějakou kravinu. A už svítím od někoho. A to AMX mě nás spotilo. To je sráč, ale to má úplně všude weak spoty, všude to proděláš a jíš šestkou. To je úplně na nic tank. Přesně, no. Sakra tygr. Není problém. A sidescrap, no, bude trochu problém. O, ty vole, no, pěkný, no. Hej, kámo. Jeď furt dozadu. Ten tygr zasranej, ty vole, výjíždí. To je čupka. Hej, to. Pacha beče tedy. Počkej, Sorry. počkej, já mám rozbitý pás, já jsem v řiti. Typy. Hej, tak. Ty vole, jsem se hasil do prdele. Hej, tak se dělá prdel, ne, ty vole. Hej, tak, ty vole. Tak to bylo blbý tam, nebylo dobrý tam jet, ale neměl jsem tam takhle výjíždět. Jsem myslel, že to bude ten tygr, tu AMXku, tyjo, ten typ, tyjo. Mu veze to. Já jsem mi tomu další věru, že No, veze to AMXko tam, tyjo, ten panter blbej. Ježišmane. Ty vole. Nikdy se to nepovede, no. No. A nic teďka. Podívám se, kolik natáčíme. 12 minut, pohoda ještě. Sakra. Škoda. Jinak, jestli chcete vidět, kolik mi je let, tak je mi 14, to bude kolik, Jirko, 15, 16? Je 15 a bude 16. No. Co máš, ty vole? Ty jsi ten nebyl jak já. No, prostě pište do komentu, co bychom mohli zlepšit, co bychom spolu mohli natáčet. Jakoukoliv hru, jedno. Jirko, baví tě Minecraft? Ne? No. Já to hrál jenom na mobilově, jak na počítači, ne. Já jsem to hrál dřív. Jak pište ještě, já budu natáčet challenge, tak pište aj, co bys mohl udělat s kámošem za challenge, co bych mohl udělat. Může to být cokoliv. Hej ty bacha. Nestoj tam zadkem hlavně. I ten typ se tě okroutí. Bacha, vyjíždí tam z té strany. Hej. Dobrý, no. Tak víš, větší zkušenosti. Kavička, čtyřka je pevnější, tvrdší, všechno. Ne, asi. No, ale takhle by se tě ukroutil, takhle by se neotočil, by jezdil furt dokola, že máš za sebou isunku. Esu teda, ne isunku. No pojď. Škoda. Nárazem jsem dej, pojď. Hej. Ne, ty je žít. Dobrý. Štěstí. Ježiš. Koukám zezadu. Proč se mi to bitva vždycky to nevyvede, když natáčím, vole. Vždycky se vyvede tomu dreamu, co? No právě, vole. To je řetí. Jdem si rozvrtit tu S75. Já můžeš. Bude sranda. Ježiš. A vůbec netuším, jak to upravit, protože nic moc tady neděláme, jo. A jak to udělám tam nějaký písničky tam dám někam. Hej, to asi prohrám, když to nekepnem, ty vole. Teda nedekepnem. Hej, a jsme v ryti. Ty vole. A 9-7 zrovna. Ježišmane. No, já ho nestihl trefit.
Ale natáčíme, My se až objevil teďka ten brushing. natáčíme 16 minut, tak co, ještě dáme jednu nebo? Ale jo, můžem dát. No, nevím kámo. Cvičnou, dáme cvičnou. Třeba. Tak já založím. Já si vezmu LCčko, toho 5kovýho hajzlíka. Rychlýho. No tak já si vezmu 12 tunku. Ok. Počkej, to je týmový výcvik, jo. Jo, počkej, takže vytvořit mapu. Já tam dám to, Himmelsdorf, jo. Jo, plně. Tak založíme to, dělej žide. Pozvat, počkej, musím tě najít. To budou stavit tobě hráči, jo. Ok, jsi pozvaný. Počkej, tak já si vezmu toho hajzlíka. Rychlýho. Tak, pitva. Ty si vezmeš káva 4, jo? Jo, vezmu. Ok, Kde se nám dá? tak jo. A jedem. A bude nějak blbostky, ne? Než na mě budeš, Tak pojď. než na mě budeš střílet, vole. Se netrefím ani, prosím tě. LCčko nemám otočnou. Kdyby měl otočnou, víš, tak bych tě možná ukroutil, jenže jak to nemá, jak to má jen půlku, tak to je na prd. Tak ne, asi přesně. Ale sejdeme se uprostřed, jo? E5, Dobře. E5. Ne, prostě ta cvičná bitva, jo, tady si prostě děláte, co chcete, krávenky, všechno. To je nejlepší. Čeká se na hráči, já už se tam připoj konečně. Ty sakro. Ne, ten si psat nebudu. Čo, jim psát neumím, ty vole. Kolik nabíjíš? 8. Já 12, dobře. Ne, to je 9,58. Jak kámo, jak Ale ty natáčím. jdeš 60 a já jdu 30, no. No, takže 65, no. Už jsem... Počkej, ty seš někde... Teďka seš někde, teď seš na nějak 8, 7, ne? Nebo ne? Jsem na K7. No, skoro jsem to trefil. Ne, to se nám tady to. A to, že je to první video moje, tak to je dost dlouhý, no. Zkusím tě prostřelit. Ani pert. Zkusím zezadu. Au, ty žide! Co děláš? Tak nalačil jsem vystřelil. A už nestřílej, vole. Pojď. Počkej, já tě zkusím prostřelit, jestli tě prostřelím. A to tě prostřelím jako zezadu, ale. Hej, co? Ani hovno, ty vole. Pojď ještě jednou. Počkej, já to budu na tě na ramu. To budu pěkně. Oh shit! Jo, sadne se. Tohle bude asi všechno už, kámo. Tak jo, lidi. My se s váma loučíme. Jo, no. Jestli se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr. Pište do komentáře teda, co bych mohl tato challenge natočit. Co bych měl zlepšit a co bych mohl točit za hry. Jestli chcete, abych natáčel víc her, prostě nějaký hry s Jirkem, tak taky pište do komentu. A prostě, když budete se mnou chtít hrát tuhle hru, tak tady prostě, jo, jméno, Vulitan23, nejlepší jméno prostě. Jasně. Tak když mě uvidíte online, tak klidně mi napište a můžu dát chatu nebo něco, to je jedno. Jasně tak, prostě Ok. neumí úplně. Ok, tak čau. Tak jo, zdar.